Krásné nedělní odpoledne, já vás všechny zdravím. Dneska ještě z Londýna a zítra už se s některými z vás uvidíme v Brně. Moc děkujeme za vaše zpětné vazby, za zprávy, za podporu, ale i za hejty, které nám posíláte, protože za prvé se tím občas bavíme a za druhé zjišťujeme, že nikomu chybí informace. Tak přátelé, jak jste dneska trávili víkend? Já předpokládám, že někteří z vás byli na pálení čarodějnic, viděla jsem spoustu fotek, dokonce i u svého bratra. Někdo trávil víkend na zahradě, někdo na přehradě, takže sleduju zpovzdáli a můžu říct, že tiše závidím, že tady nám v Londýně pršelo, dneska teda malinko vysvětlo sluníčko, takže vás prosím, abyste tady to krásné počasí ještě pár dní udrželi, abych si i já načerpala nějakou energii. Na dotazy, kde se budeme nacházet, já vám odpovím opakovaně, dáváme to na stačilo.cz a samozřejmě já to sdílím i průběžně na Facebooku. Vy, co si se mnou píšete o půlnoci nebo ve dvě ráno, tak tam se většinou ty časy dozvídáte taky, ale dáváme to na weby, hlavně abyste vy byli v obraze a moc se na vás těšíme. Původně bylo v plánu, že Jihomoravský kraj s námi Dan Sterzik alias Vidlák nepojede, došlo ke změně, Dan si nějaké pracovní záležitosti upravil, takže se můžete těšit v mnoha městech i na něj, můžete si s ním popovídat, zaglosovat a i se zasmát, protože jak víte, tak Dan má rád smysl pro humor a umí si ze všeho, včetně sebe, udělat legraci. Tak já bych vám ráda něco ukázala a něco i doporučila. Vy určitě, co sledujete všichni tady takovou tu aktivní politickou scénu, tak víte, že vyšla knížka Spiknutí, kterou napsal Luboš Procházka a Radim Panenka. Je teď už dostupná v oběhu. A můžu vám říct, že já jsem ji přečetla jedním dechem, ponoční jsem ani nechtěla jít spát a chtěla jsem vědět, jak to celé dopadlo. Přátelé, tak jak jsme si vždycky mysleli, že některé věci jsou sci-fi a že se to týká jenom Američanů, tak tohle je důkazem, že stačí jeden jediný zkorumpovaný ředitel nemocnice a jeden zkorumpovaný lékař. A oni se snaží potom odstranit i hlavu státu. Takže to, co já jsem zažívala, tu dehonestaci, když jistý pan Cempr tvrdil, že nejsem sestra, že jsem z Brna, že se vydávám za nějakou falešnou sestru a rozjel se ho na čarodějnice, což pro mě bylo naprosto absurdní a nepochopitelné, že se mě nikdy nikdo nezeptal, že si vytvořili fantasmagorický příběh, tak tohle je teda tvrdá soda, kde profesor Zavoral z vojenské nemocnice a pan doktor Thiel prostě intrikami a pravděpodobně instrukcemi od pana Vystrčila a jiných politiků se prostě snažili zbavit prezidenta své právnosti. Ta knížka opravdu za to stojí. Jsou tam zmiňovaný jména, jako je naše úžasná Jamila Stehlíková, ano, ta Jamila Stehlíková, která tehdy šířila neskutečné dezinformace o panu prezidentovi. A našla jsem tady velmi zajímavou poznámku, že studovala na Korsakově univerzitě v Moskvě. Ale tím se madam moc nechlubí. A samozřejmě senátoři, kteří se na tady těch věcech podíleli a kteří se snažili aktivovat článek 66 hned druhý den, kdy byl prezident přijat, nedali mu ani šanci k léčbě, k odpočinutí, k nějaké analýze lékařů, tak ty jména určitě budete znát. Samozřejmě pan Vystrčil, že jo, o tom to je takovej hlavní nepřítel státu, jak já říkám, hrozně hloupý člověk v mých očích a dále tam spadá mezi ně Zdeněk Nitra, předseda klubu ODS TOP 9, Václav Láska, předseda klubu SEN 21 a Piráti, Jaroslav Větrovský, Jiří Růžička. Samozřejmě se snažili všichni tak nějak rychle aktivovat článek 66. A já vám můžu říct, že nebýt loajality lidí kolem pana prezidenta, jako byl pan Ovčáček, jako byla paní Rýdlová, se myslím jmenovala, pan Minář, a měli tam i svého právníka, tak se obávám, že by se jim to povedlo. Že v knize se dočtete, že nějací dva aktivisté podali žalobu na soud, která jim byla uznána. Naštěstí právník okamžitě reagoval a bylo to staženo, ale oni opravdu se snažili zbavit pana prezidenta své právnosti. A tak, jak jsem kolikrát nechápala některé věci, které pan prezident dělal, že zakrýval oči před některýma věcma, které ne, byly úplně vždycky košer, samozřejmě nikoho neohrožovali, tak v té knize potom pochopíte, co je to ta lojalita těch lidí, co všechno museli vsadit.
a aby bojovali o hlavu státu. Ta knížka fakt stojí za to. Já jsem si dohledávala, co znamená i článek 66, aktivovat vlastně článek 66 Ústavy České republiky. A v podstatě tady je napsaný, že pravomoci by potom příslušely předsedovi vlády. V té době to byl končící Andrej Babiš, který mimochodem, ta kniha to dokazuje, byl požádán prezidentem Fialou, aby sestavil vládu a Babiš to odmítl. Takže ten fialový hnus nám sem poslal sám pan Babiš. Nicméně pravomoci jsou zastupující stát navenek, sjednává a ratifikuje mezinárodní smlouvy, mezinárodních smluv se může přenést na vládu a s jejím souhlasem na jednotlivé členy. Je vrchním velitelem ozbrojených sil, přijímá vedoucí zastupitelských misí, pověřuje a odvolává vedoucí zastupitelských misí, propůjčuje, uděluje státní vyznamenání, jmenuje soudce, nařizuje, aby se trestní řízení nezahajovalo, aby bylo zahájeno a aby se v něm nepokračovalo. Má právo udělovat amnestii. Jmenuje a odvolává předsedu a další členy vlády a přijímá jejich demisi. Odvolává vládu a přijímá její demisi. Svolává zasedání poslanecké sněmovny. Rozpouští poslaneckou sněmovnu. Prověřuje vládu, její demisi přijal anebo kterou odvolal vykonáváním jejich funkcí prozatímně až do jmenování nové vlády. Jmenuje soudce Ústavního soudu, jeho předsedu a místopředsedu. Jmenuje členy Bankovní rady České národní banky. Vyhlašuje volby do Senátu. Vyhlašuje volby do Poslanecké sněmovny. Přebírá pravomoci uvedené u předsedy Poslanecké sněmovny. Jmenováním prezidenta a viceprezidenta Nejvyššího kontrolního úřadu. Jmenování předsedy a místopředsedy Nejvyššího soudu. Vrácení zákonu parlamentu, jmenování a povyšování generálu. Nikdo také nepřebírá pravomoc podepisovat zákony, ale podle ústavních odborníků to nic nemění na jejich platnosti. Takže téhleté moci se náš pan Vystrčil a banda senátorů chtěli tak nějak domoci. A jak říkám, nebýt loajality lidí kolem pana Zemana, asi by se jim to povedlo, ale ta pravda si cestu našla. Ta knížka je opravdu zajímavá, moc dobře se čte, ten autor to tam podával takovým způsobem, že když se mu v knize zrychloval tep, tak se zrychloval i mě. Když se mu ulevilo, tak mě se ulevilo taky. Opravdu moc hezky napsáno. Co je na tom děsivé, je to, že ono to tak nějak zapadá do sebe jako ty pucle a pak už to jede jako domino, tak tady lze pochopit, jak je možné, že v době covidu se dělo to, co se dělo. Protože ono opravdu stačí pár zkorumpovaných lidí ve vedení nemocnice, lékařů a pak už to jede celorepublikově. A tohle je důkazem toho, že to jde, že stačí pár lidí, kteří by mohli odstranit hlavu státu. Takže potom, co jsou jiní malí lidé v téhle republice. Je to děsivé. Já jsem teď nedávno viděla film, to je pro změnu zase z amerického prostředí, jmenuje se to Prezident v pořadí a to je teda taky něco. Tak až budete mít čas, nebudete mít na co koukat, tak se na to jukněte, je to na pokračování a je to velmi zajímavé. A pokud najdete čas, knihu si opravdu kupte. Ten konec je také velmi celkově zajímavý. Obávám se, že zlo nakonec nebylo potrestáno tím, že by to někdo odnesl, stál před soudem, anebo za to pykal, ale už jsem pochopila, proč Černochová pak chtěla odvolat pana ředitele vojenské nemocnice, protože asi nesplnil to, oč byl požádán. Jako je až děsivé, když přijímáte prezidenta, který vám podepíše souhlas s přijetím do nemocnice a vy vedle vlastnoručně napíšete jako lékař, není schopen podepsat souhlas. A tam těch věcí zápichu je strašně moc a jako zdravotníka mě napadaly otázky, které jsem si tak dávala v hlavě a průběžně jsem na ně od autora dostávala odpovědi. Moc se to čte, opravdu moc doporučuju, pokud si najdete čas, stojí to za to. Ono vám to hodí potom i úplně jiný obraz na pohled chování a některé reakce pana prezidenta Zemana. Tak. Další věc, kterou jste mi psali, Dani Kolár. Ano, viděla jsem, co na Twitteru Liptardi udělali, kde dali moji fotku, kdy jsem se s Danem 15. ledna tohoto roku poprvé v životě setkala. A dali tam nějaké jeho video x let staré, které je vytažené z kontextu, je to z nějaké party a napsali, že se stýkám s nácky. Vy, co Daniho Kolára neznáte, já vám doporučuji dohledat si jeho kanály, podívat se, čím se zabývá. Vy, co ho znáte, tak víte, já jsem ho teda poznala v době covidu, kdy veřejně vystupoval proti covidovým restrikcím. Vždycky přišel s informací dříve,
a vždycky byli korektní. Mezitím dělal i rozhovory s různými významnými hosty. Teď za posledních, myslím, 6 měsíců dělal rozhovor i s panem Ficem, dělal rozhovor s kandidátem na prezidenta s panem Harabínem, online dělal rozhovor s ministrem, myslím, vnitra. Takže on se pohybuje tady v té sféře. On určitě žádný nácek není. A když se podíváte na jeho příspěvky, on tvrdě bojuje proti nacismu a fašismu, neuznává ho. Nevím, kde video vzniklo, vím, že vzniklo pár let nazpátek. Já se přiznám, že neovlivním chování lidí, se kterými se stýkám, tak jak oni neovlivní, co já jsem v minulosti někdy udělala, neudělala, nemuseli s tím souhlasit. Takže celá tahle antikampaň byla vykonstruovaná a bohužel se jim nepovedla, protože pokud někoho znáte 3 měsíce, nemůžete odpovídat za to, co se stalo před 5 nebo 6 lety. Já si mám s Danem dneska volat, já jsem se ho ptala, co to je za video, když by se mě někdy někdo ptal. Ale Dany byl včera na nějaké české skupině tady v Londýně a dneska má sraz s českými přáteli, tak doufám, že nebudou dávat moc fotky na Facebook, ať z toho zase není poprask. Ne, Dany není ten, za koho je propagovaný. A je vidět, že prostě tady ti hejtři nemají co by vytáhli, protože já v podstatě nemám žádný exekuce, já nemám žádný transparentní účet, ta Redová pracuje, živí se rukama i hlavou, má spořádanou rodinu, takže co bychom na ní vytáhli? Prostě vytáhneme něco, s kým se stýká a co ti dotyční dělají. Přátelé, takhle to nefunguje. A myslím si, že každý selský rozum vidí a umí si věci spočítat a zanalyzovat. Takže ne, tohle neprošlo, jako samozřejmě to způsobilo útok na můj fanpage. Liptaři se mi přestěhovali chvilku z Twitteru na fanpage, ale můj úžasný ajťáček se s tím dokázal porvat. Pak dokonce jsem to viděla, že to někdo komentoval i u Dana Vidláka. Tady je vidět, jak ta manipulace krásně běží a překvapuje mě, že spousta lidí, kteří tvrdí, že jsou probuzení, že vnímají, co se děje, nevěří médiím, tak pak uvěří prostě Illumiket. Illumiket je skupina, která vznikla už v minulé vládě, která v podstatě paradoxně podporovala akce minulé vlády, v současné době jde proti ním. A jejich práce je dehonestování, pomlouvání, urážení a oni nedělají žádné analýzy studií. Já když jsem třeba řekla, že vyšla studie, která potvrzuje nějaké vedlejší účinky, tak oni ne, že by si vzali tu studii, porovnali, vyzvali nás k něčemu. Oni budou hned nás dehonestovat, pomlouvat. Tohle je banda, která je placena touhle vládou. Stýká se s něma Zdechovský, Řeporýský, Prasátko, stýká se s něma Černochová, takže si o nich asi umíte udělat svou vlastní představu. Jsou to nešťastní lidé, nespokojení se svým životem a jedinou jejich prací je urážet a pomlouvat druhý a pak samozřejmě vytahovat věci z kontextu. Takže vás poprosím příště, až zase něco bude, je zbytečný dělat mi nálet na profil, urážet a dávat tam nějaký screeny, prostě se zeptejte. Navíc já jsem pak na Twitter dávala i takové menší prohlášení, kde jsem dala i screenshot, kdy Dany opravdu zveřejnil na svým telegramovém kanále, že jsme se potkali. Já jsem ho sledovala hodně dlouhou dobu. Věděla jsem, že čelí soudnímu procesu, protože on otevřeně mluvil o tom, co se děje na Slovensku, jaká je tam korupce. A Slováci vlastně podali 3 mezinárodní zatykače a vyzvali Velkou Británii k vydání Danyho Kollára. Ale to zproběhl soud a vy, co ho sledujete, tak víte, že přesto všechno, že Dany tady mohl fungovat, tak nemohl vycestovat. Proto ti zahraniční hosté jezdili až za ním a myslím si, že si vždycky předem zjistili, za kým jedou. A bohužel došlo k tomu, že Velká Británie Dany ho vydala. Takže co bude dál následovat, já nevím, já se potřebuji s Danym spojit, popovídat si a vymyslet možná nějakou podporu, nějaký plán. I když věřím, že v současné době, když se otočila politická situace na Slovensku, tak je tam i šance na nějaký férový proces nebo respektive ukončení tady toho všeho. Protože já jsem s Danym dělala rozhovor a vy víte, že oni ho připravili úplně o všechno, o práci, ze dne na den mu zavřeli účet, takže on je živým důkazem toho, že ty věci, které se píšou tady v té knize Spiknutí, my, obyčejní lidé, prožíváme v našich životech ve velmi zrychleném procesu. Takže uvidíme, až se Dany vyspí, jaký informace mi podá a kdy se budeme moct potkat online. Těch útoků samozřejmě přibývá, protože se nám blíží volby, já nevím, máme kolik, 42 dní do voleb. Byla jsem upozorňovaná na to, že to bude horší a horší. Přiznám se, že vůči některým jsem naprosto imunní. Mě tam jedna paní na fanpage psala, že jsem dezinformátor a já nevím, co všechno. Mě by zajímalo v čem, protože všechno, o čem jsme se bavili, o čem jsme mluvili
vždycky vyšlo na povrch. Je pravda, že se mohlo stát, že jsme některé věci pojmenovali trošičku jinak, jako například, když jsem teď četla článek paní Svobodové, Ivany Svobodové z Respektu, která byla na jednom našem sezení, teď nedávno, a já jsem ji tam konfrontovala, jestli by se mi neměla omluvit, protože ze mě dělala dezinformátora, který tvrdí, že Wuhan vlastně vypustil vir, že byl uměle vyrobený a že tečkování způsobuje problémy, tak ona to přiznala, ona říká, však jsem to tam napsala. Ano, ale napsala tam, že jsou to dezinformace, které věřím. Teď už to napsat nemohla, takže tam zopakovala to, že jsem kdysi někdy s Jakubem jsme se zabývali analýzou těch vakcín v krvi, kdy jsme to dávali do kapky krve od Jakuba a řekli jsme, že tam vypadá něco jako nějaký čip a ono to později odborníci nazvali nanotechnologií, tak já se omlouvám, že jsme řekli čip a paní Svobodová, budete si muset najít nějakou jinou výmluvu. Tady selhali novináři, tady měli dělat svoji práci novináři a dělali to lidé, kteří tady v tom oboru jsou amatéři, ale chtěli přinést lidem nějakou pravdu. A my jsme ji vždycky přinášeli v dobré víře a říkali jsme věci tak, jak jsou, tak, jak se vyvíjejí, takže rozhodně nejsme žádní dezinformátoři, to je tahle ta vláda plná dezinformátorů a všechny věci, o kterých jsme mluvili, se vždycky ukázaly být pravdou. Takže ona ta pravda si tu cestu vždycky najde, ale je to otázka času. Paní tam potom psala, že jsem neúspěšná a že se stejně nikam nedostanu a tady ty věci. Víte, ono není cílem se někam dostat, cílem je začít bortit věci, začít je přeměňovat a já bych si strašně moc přála, aby se začali ozývat lidé, kteří jsou opravdu hodně vzdělaní v těch oborech a aby se chtěli tady těm věcem věnovat. Problém je to, že když jdete do politiky, tak politika je špína, většina těch lidí to tam vzdá, protože sami vidíte, co vám to dělá s osobním životem a na to musíte být hodně otrlí, abyste dokázali proti tady tomu bojovat. Já jsem v životě žádný ministerský křeslo nechtěla ani nechci, takže paní je úplně mimo. 4 roky tady bojujeme proti tomu, aby naše děcka mohly volně dýchat, aby měly možnosti a abychom my nebyli izolovaní, limitovaní a vtažení do války. Takže řekla bych, že takový ty urážky toho, té neúspěšnosti a tady těch věcí, to se spíš zrcadlí. To je taková sebereflexe té paní. Pravděpodobně ona je neúspěšná, možná i škaredá, protože ta má jenom nějaký obrázek a schovává se za fake profil a všechno tady tu zhrzenost otáčí proti mně. Přátelé, já vám můžu říct, že na tohle já vůbec nereaguju. Tohle já už si vůbec osobně neberu. A ona ta úspěšnost, víte, ona je asi dána tím, co považujete za úspěšnost. Já jsem se sama z obyčejné holky dostala do Londýna na vedoucí pozici. Sama jsem si zařídila byt, vybudovala jsem si určitou kariéru a to považuji za úspěch. Ale za velkou úspěšnost považuji to, že mám 2 zdravé, krásné děti, které se domluví zahraničním, mezinárodním jazykem úplně bez problémů. A troufám si říct, že jsem je vychovala dobře, protože v době covidu respektovali věci, pomáhali mi, když jsem roznášela gely a krémy na ruky úplně běžným lidem, policistům, vojákům, tenkrát těm hlídkám. Ale v době, kdy přišla tornáda, tak jsem zrušila dovolenou. Děcka moje neřekli ani půl slova. Věděli, že peníze jsem použila pro lidi postiženým tornádem. A dokonce můj syn tehdy vstával v 5 ráno, aby mě pomáhal vyrábět bagety, které jsme tam vlastně celý měsíc vozili. A za ty 4 týdny jsme s pár lidma, a ze začátku nás tam byla skupinka, pak nás zůstalo pár, vytvořili přes 6 000 baget. Napekli jsme spoustu cukroví, koláčů a vyrobili i několik salátů. Tohle já považuji za úspěch. Už to, že to moje dítě vstalo, neřeklo ani půl slova. Takže ten úspěch, slovo úspěch je asi u každého trošičku něco jiného. Úspěch pro mě byl, když jsme si s manželem adoptovali filipínskou holku, které to vlastně tsunami, nebo co to tam tenkrát probíhalo, v tajfun vlastně zabilo rodiče, aby jsme si ji tenkrát adoptovali přes moji kolegyni. A úspěch byl to, že ta holka vystudovala, posílala nám zprávy, posílala nám fotky. To je pro mě úspěch. To, že jsme se dali na boj, který chceme dotáhnout do konce, to nepovažuji za úspěch, to považuji za správnou věc a morální věc každého českého občana. Byla doba, kdy jsem to chtěla vzdát a už jsem toho měla plný zuby. Říkala jsem si, jestli mi to vůbec za tohle to stojí. Ale ono odejít z půli cesty by byla taky zase určitá zrada. Takže jsme se rozhodli, že to dotáhneme do konce. Nenechali jsme se odradit, zastrašit. Rozhodli jsme se kandidovat v koalici a jít až do cíle. To, jak ta cesta do cíle dopadne,
To je ve hvězdách, ale já věřím, že dopadne dobře a že to nastartuje novou etapu a novou změnu naší zemi. Tak jak to udělali Slováci, tak snad bude šance i u nás v České republice. A je to jenom na lidech, my to neovlivníme. Ale já zase na druhou stranu můžu říct, že se pak můžu dětem podívat do očí a říct, udělala jsem maximum, udělala jsem všechno. A i když možná některé věci nevyjdou nebo některé půjdou pomáli, tak moje svědomí je čisté. Takže tady těm hejtrům se skrytými profily vzkazuju, v zádech jste, v zádech zůstanete a mě se fakt nemůžete dotknout. Mě může urazit pouze inteligentní člověk, ale s takovým většinou vedete debatu. Takže to se, co se týká vás, asi nějak moc nestane. Další věc je ta, že náš nepřítel je ve Strakovce, tak já trošku nechápu, proč se útočí proti nám, proč se útočí proti mně, proč se útočí proti Katce, proč my bychom měli něco dokazovat. Myslím si, že byste se měli pídit a tápat potom, proč některé věci jsou tak, jak jsou, proč někteří poslanci hlasují tak, jak hlasují, a ne se neustále obracet proti nám, protože my nejsme váš nepřítel, nikdy jsme vaším nepřítelem nebyli. A akorát nám to stěžuje tu práci, kterou děláme. A věřte mi, že teď je to náročný, protože já mám za sebou čtvrtou noční, pátou, mám před sebou, ráno se přesouvám a začínáme road trip, takže do toho člověk musí zvládat ještě nějaké rodinné záležitosti a není to sranda. Takže to koryto, které nám přisuzujete, já nikde nevidím. Já za sebou vidím jenom kus práce, odříkání, spoustu energie, spoustu času a samozřejmě i vlastní finančních nákladů, které nás to stojí. Ale to asi člověku po lobotomii nevysvětlím. Přiznám se, že trošičku mě překvapily útoky, které se stupňují i z našich řad, co se týká Kačky. A k tomu řeknu jednu jedinou věc. On to napsal moc hezky Dan Vidlák. Většina, víte, ten komunismus, co byl před x lety, před 40, 50 lety, už je úplně zcela jiný, jsou tam jiní lidé. Je zbytečný se tápat tady v tom, co bylo. My se z té minulosti musíme poučit, abychom měli lepší budoucnost. Stejně tak je vidět, co dělá tahle ta vláda. Ta zvládla za 3 roky zdemolovat celou Českou republiku a to, co komunisté vybudovali, a se tady zničilo, rozkradlo. Je zbytečné útočit na Katku, která s tím nemá nic společné. V životě se tady k těm idejím nehlásila. Má to naprosto v hlavě nastavené a ví, co pro tuhle zemi chce a 10 let bojuje. Paradoxem je toho Michal Hašek, který vstoupil nedávno do strany PRO, který byl náměstkem ministra Hamáčka, stál za covidovými zvěrstvy. 7 měsíců stál. Měl přes 29 funkcí, těžil ze všeho, prostě to je křivej člověk a ten vám najednou nevadí a takovýho byste v politice chtěli, kdy ten člověk ukázal, co je zač, když je v politice a neosvědčil se. Srovnávat ho s panem Foldínou, jak mi tam někdo se snažil vysvětlit, evidentně vám to bylo velmi dobře vmanipulováno. Víte, pan Foldína odešel z ČSSD, aby mu zůstala rovná páteř a tam mu zůstala. Pan Hašek je pokřivený jak paragraf. Rozhodně to není člověk, který by se měl recyklovat zpátky do vlády. No a že má kontakty na prezidenta, na nějaké různé věci, jasně, když se v politice pohybujete řadu let, tak ty kontakty mít budete, ale přece to není důvod, abyste šel zpátky do politiky. Jednou křivák, vždycky křivák. A pokud chceme ty věci napravit, prosím vás, tak my tam nemůžeme dát recyklované politiky, protože ten člověk se nezměnil a zůstane stejný a bude za čas jednat zcela stejně. My potřebujeme nové lidi, takové, kteří jsou nevydíratelní, kteří prostě mají zdravý rozum. Na ta ministerská křesla, o kterých píšete, tam patří prostě odborníci z oboru. To znamená, do zemědělství patří zemědělec, do zdravotnictví patří nějaký lékař, právník, který tomu rozumí. Do průmyslu patří zase nějaký odborník. Jako pokud tam budete mít kašpary, který tam máte teď, tak nikdy tuhle zemi z toho bordelu, ve které se nacházíme, nevytáhneme. A pokud máte stejné představy o tom, jak byste chtěli mít budoucnost, vizi, já se přiznám, že jako zdravotník nechci v 70 ještě běhat mezi pacientama, ani si to teda neumím představit, ale že by mi dali elektrický vozík a já mezi něma jezdila. To jsou prostě věci, které přece normálnímu člověku musí dojít, že tohle nechcete. Já si chci taky užít jednou důchod, chci se věnovat vnoučatům, chci být protivná tchýně, prostě chci mít život, jaký si zasloužíme. Takže pojďme pomoct těmhle lidem, ať máme šanci, je to na nás, protože nikdo jiný to neudělá. Žádný spasitel nepřijde a myslím si, že to, co my jsme dovolili, to, v jakém stavu máme zemi, to je náš problém. My jsme to dovolili, napřed se vytvořila kampaň anti
Babiš, takže se Babiš odvolal, pak se vytvořila antikampaň Antifiala a teď zase všichni preferujete Babiše. Dovolte, abych vám připomněla, že pan Babiš stál za lockdowny, za zničenými firmy a za těmi lidmi, které my teď v každodenních životech řešíme, protože mají vedlejší účinky po tečkování. A mimochodem v té knize je velmi hezky napsáno, když se snažili zbavit prezidenta Zemana pravomocí, jak rychle začali znovu připravovat dohry, podotýkám, to bylo rok a půl předtím, než vůbec byly prezidentské volby pana Petra Pavla. Takže se opět vracím ke knize, přečtěte si to. To je asi vše, co jsem chtěla říct, budu se na vás na všechny těšit na naší road trip, bude to náročné, nicméně bude moc hezké vás vidět, popovídat si s vámi. Pokud máte nějaké dotazy, určitě je pošlete, my sledujeme, co se děje. Já se přiznám, že už na některé věci ani nereaguju, vždycky to, co média přidají, protože já, jak mám tu noc a noční a mám chvilku čas a otevřu si třeba Seznam, tak je to jedna tragédie za druhou. Takže to, že stouply sebevraždy, že lidé řeší svoji nešťastnou situaci sebevraždou, útěkovou cestou a nechávají své nejbližší v nouzi, je prostě katastrofa. Sebevražda není cesta, takže pokud máte někoho vedle sebe, kdo má problémy nebo má nějaký známky depresí a podobně, nezůstávejte lhostejní, nabídněte mu pomocnou ruku, protože někdy dobré slovo nebo jenom dobrá rada dokáže neskutečné zázraky. To, že se hromadí spousta vedlejších účinků, my víme, my to řešíme, pan samozřejmě Válek nereaguje na výzvy, vím, že se chystá zase nějaké zasedání ve sněmovně, uvidíme, jakmile budu mít nějaké informace od lékařů, tak vám je samozřejmě zase dám a bude dobré, aby jsme zaplnili zase sněmovnu a řekli jim dost. Co se týká zdravotnictví, no tak to je katastrofa, to když sleduju v každodenním životě i to, jak nejsou léky, chybí základní léky, teď se straší, že se bude zase na všechno díl čekat. Víte, tohle všechno jsou problémy, o kterých víme, my o nich nemusíme mluvit, protože když o nich se neustále mluví, tak to lidi akorát vytáčí. Takže já už o nich nemluvím, já jenom čekám na to, jak dopadnou volby a jestli lidé dostanou šanci věci měnit, protože pokud těm volbám nepůjdete z nějakého důvodu, že se vám nechce, nemáte tam svého favorita nebo nejste si jisti, tak to dopadne tak, že vyhraje pětidemolice a pak budeme dál zamotaní v pětidemolici, v tom kolečku, budeme se točit zase dokola a jim stoupne ego, protože si budou myslet, že dostali vaši důvěru. Tahle vláda už tu důvěru nemá, tahle vláda má 2%, pravděpodobně už by uvolili jenom její příbuzní zaplacení. Kašpaři z Illumiket a jim podobní. Je potřeba vydržet, je potřeba, abyste šli k volbám a je potřeba, jak vždycky říká Dan, se bouřit a nesledovat Českou televizi, sledovat naše příspěvky, sdílet je, komentovat, pokud s nimi souzníte a samozřejmě máte právo i argumentovat, o tom je ta demokracie. Paní Silva, štrůdl z Hluboček. Paní Silvo, váš štrůdl byl delikatesní, byl výborný, málem jsme se tam od něj všichni porvali, snědli jsme ho, moc děkujeme. Byla jste úžasná a bylo to takové vzpružení té energie. Opravdu, pak jsme se tam rvali o ty zbytky, v uvozovkách rvali, my jsme se podělili samozřejmě a nabídli jsme to tam i jednomu pánovi, který si tam s námi přišel popovídat, myslím, že měl něco kolem 80 let, úžasný člověk, tak jsme mu taky nabídli váš štrudl. Moc děkujeme. A na vás na všechny se budeme těšit. Pokud by vás zase ještě něco napadlo, tak se určitě ozvěte. Co se týká té VHO smlouvy, co jste mi někteří psali, tak Katka jasně řekla, že i kdyby to pan Válek podepsal, musí to projít vlastně parlamentem, sněmovnou, vrací se to europoslancům, měli by to schvalovat noví europoslanci, nikdo smlouvu zatím neviděl, nečetl, běhají nějaké informace po internetu, ale zůstaňte v klidu, nepanikařte, protože já vám říkám, tak jak jsem tvrdila, že vyhraje Fico a Pellegrini, že tyhle věci neprojdou. Neptejte se mě, proč říkám, že to tak prostě nebude. Možná je to můj idealismus, možná je to víra v lepší zítřky, ale zatím mě ještě nesklamala. A to je možná i ten důvod, proč přes to všechno, i přes ty rány osudu a všechno, člověk necouvl a řekl si tak buď a nebo. Takže oni ty rány vás potom dělají takovými pevnějšími, otrlejšími, posilujete se a pak už na některými máváte jenom rukou a smějete se tomu. A já musím říct, že díky svému úžasnému týmu, lidem, kteří jsou loajální, přátelští, vždycky vás podrží a připomíná mi to ten tým toho pana prezidenta, protože když jsem to četla, tak jsem si říkala, ano, já mám štěstí, já mám tyhle lidi kolem sebe.
oni se vyselektovali, ti špatní odešli, nebo ti, kteří to měli jinak nastavení, a ti, kteří jsou srdcaři jako my a mají to nastavené v hlavě jako my a nemusíte mít titulí judr pudr před jménem a za jménem, tak ti mi zůstali a díky Bohu za ně. Díky Bohu za každého z vás, kterému zůstává zdravý rozum, neřešíte žábu myší války, ale díváte se na věci s odstupem. Tak, to je ode mě vše. Já se musím nachystat na noční. Jak jsem říkala, čeká mě poslední, pátá a zítra už zpět návrat do České republiky a cesta mezi vás. Mějte se moc hezky, užívejte si sluníčka, sbírejte vitamin D, protože to je nejlepší imunita. Budu se na vás moc těšit. Nezoufejte, koukejte kolem sebe, nebuďte lhostejní. Je potřeba vrátit tu lidskost mezi nás. Je potřeba spojovat ty rodiny, které byly rozdělené touhle vládou i minulou vládou, protože to byl cíl. To je vlastně cíl té agendy. Rozbít to nejpevnější a tím nejpevnějším je vždycky rodina. A ať se to někomu líbí nebo ne, jako zdravotník se budu opakovat. Máme dvě pohlaví. Mužské a ženské, ostatní všechno patří do rukou psychologů a psychiatrů. A zatím si stojím a s tím pojedu dál. Přátelé, moc děkuju za to, že jste dokázali sledovat tady pár minut. Přeji vám krásný zbytek neděle a brzy s vámi se těším na viděnou.